Navazující na jízdu v obloutku je jízda v obloutku s odšlapem. S odšlapem, protože odšlap nám umožní přenést váhu na přední nohu, tím uvolnit zadní nohu a dochází k tomu, že odšlapovanou nohou ten hráč v tom pohybu zrychluje daleko více, může řešit svý herní varianty v rohu, před bránou, v malých prostorech. Využíváme odšlap především proto, aby se na malém prostoru dokázalo rychle změnit rychlost pohybu hráče. Vychází z přímé jízdy ze základního oblouku a je předstupněm k učení překládačky. Bez těch základních dovedností, což je oblouk s odšlapem, nelze kvalitně, pokud hráči nemají zvládnutou tuto dovednost, nelze kvalitně naučit překládačku. Pokud hráči zvládnou kvalitně jízdu v oblouku a změnu jízdy v oblouku, jízdu s odšlapem a změnu jízdy v odšlapu i v kombinacích, lze potom následně přistoupit k nácviku dovednosti překládání. Překládání je v podstatě přenos váhy v oblouku z nohy na nohu, na přední nohu především, k tomu, aby došlo k uvolnění zadní nohy a mohlo dojít k dvojitému odrazu v pohybu po kruhu. Principem celého překládání je to, že v dvojitém odrazu právě ta vnitřní noha dává rychlost tomu pohybu v překládačce. Velkou chybou, a často se to stává, přicházíme k tomu, že hráči dělají překládačku a trénují a nacvičují překládačku i v různých kombinacích, aniž by zvládli jízdu v oblouku a jízdu v odšlapu. A stává se, že se dostávají v jízdě v oblouku při překládání na zadní nohu a tím nemůže dojít k přenosu váhy z nohy na nohu a kvalitní překládačce. Přetočení ramen, ruka před tělem, vnější vnitřní odraz, držení nákleku po celou dobu vedení oblouku. Vnější noha se odráží, přechází přes vnitřní nohu a v momentě přechodu přes vnitřní nohu dojde k odrazu z vnitřní nohy. Vnitřní nohy proto, aby docházelo ke zrychlení v překládačce. Pokud hráči nedokážou udělat vnitřní odraz, potom překládače nemůžou zrychlovat ani nezrychlujou a v podstatě dochází jenom k přeskakování do změny směru. Takže je velmi důležitý vycházet zase z vedení oblouku, z odšlapu, z přenášení váhy z nohy na nohu tak, aby vždycky jedna noha byla uvolněná a mohlo dojít k oběma fázím odrazu. Dalším důležitým momentem je přetočení ramen do středu kruhu, tak, aby mohlo dojít pohybu nohou z kyčlí. Aby hráč dostával hokejku za sebe a ztrácel přehled bruslení, že v tom okamžiku samozřejmě dochází příliš velké rotaci těla a potom i ke ztrátě správného pohybu.